Tohle to je ten nejvíc nabušený vlog, který ode mě uvidíte. A víte, co je na tom úplně nejlepší? Bude každý měsíc. Tahle ta malá kamerka jste vy. A díky tomu, že je kamerka fakt malá, můžu si vás vzít sebou úplně všude. A nejlepší je na tom to, že můžu natáčet fakt úplně všechno. Pojedu do zahraničí, točím. Bude showtime, točím. Ty si rozbali Pokémoní kartičky? Točím. Prostě točím všechno, kámo. Ty nejvtipnější random momenty z mýho života. Prostě každý měsíc. Dej prosím like a odběr, ať podpoříš algoritmus. No a hurá do toho. Dneska uvidíte. Nabourám se do produkce na youtuberské akci. Zaspíváme si večerníčka. Dobrý večer, dobrou noc. Ukážu vám kouzlo, obarvím si hlavu, zamíchám krupicovou kaši a... Slíbil jsem si, že nebudu brečet. No a první zastávka Morava. Konkrétně teda město Hulín, ale záměrně jsem... No jasný, haha, tam se jenom hu... Ty mi chci říct, že tady máš ještě vánoční stromeček. Proč ty nemáš vánoční stromeček? Protože je třeba květen, ne červen dokonce. A však Vánoce mají za chvíli. Ale já ti dám takovou radu, podle mě by si neměl trefit tohle, ale nejsem si jistý. Já se neznám. Dívej se, dívej se. Počkej. Ten ho vezme už pět ze spodu, dívej. Ten je... Se mi to povedlo už postavit. To je dobrý. To je vynález. To je vynález. To jeden takhle drží a druhý může spát. Já si myslím, že takhle se na tom nevyspíš. Tak dáš si dvě pivka a to by možná šlo. Jo a jen tak mimochodem, Olík má rád pivenko. My nevíme jenom jak to složit. Celkem jednoduché. Políku, už ti někdy někdo řekl. Pojďte se, normálně oba dva. Už ti někdy někdo řekl, že tvoje přítelky vypadá jako tvoje sejdu. Ne, ale... To je Olík jako ženská. Tady je Olík jako ženská s dlouhýma vlasama. Tady je Samantha jako muž. To už jako vyměněný. Počkej, jo! Jsou tak stejný. Čau borci, kdybyste chtěli tip na to, kam si nějakou hezkou slečnu, na její hezký místo, tak... Tady, jo, s výhledem krásně na skalách, divoká šárka. No a pokud nejste třeba, pokud nejste třeba člověk, který má rád jako túry a neudejchali byste to, tamhle je mekáč. Řekněte prdel! Počkáme, až se ozvu. Ahoj lidi, život youtubera je občas zajímavý. Tady je kamera, tamhle je další kamera. No a já dneska zkouším simulátor porodu. Je to tak? A proč jsi tady ty prostě? Já mám proč? Já jsem péska. No takže si můžete dolů do komentářů tipnout, jestli to bude kluk, nebo holčička, nebo sáňky a kvůli Minecraftu. Prostě já dneska porodím, když dostanu damage Minecraftu. Jak být gigachat? Dazer za chvíli. Můžu se zeptat, kdy se stalo, že když zadám novby do TikToku, tak jako druhý vyjede můj účet. Proč? Právě jsme byli v McDonaldu na driveu a paní s absolutní jistotou se zeptala Ondry, který řídí, jestli naše snídaně v Mekáči je odměna za vysvědčení. Já nevím, jestli tady sedím jako takovej Tonda a že vypadám třeba na 12 prostě. Mě paní tě jako neviděla, paní viděla hlavně mě a nějaký dva kluky, který byl asi jako mladší. A jako vypadám, že mám dvě děti? Do I like butter? Ondřeji, budu k tobě naprosto upřímný. Ty vole, pan na počítač, hajzle. Nedělej! Takže jsme paní museli vysvětlit, že mě táhne na 22 a Ondřejovi je teprve 24. Já ty lidi, že Ondřejovi je jenom 24 prostě. Já nevím, abych mu taky typnul třeba 45. Hey. Ahoj vlogísci. Když jsem vymýšlel tenhle ten formát, říkal jsem si, ty kráso, bude to banger, budu furt všude někde pryč, budu to natáčet, bude to super. No, za poslední 3 dny jsem na Pokémonech nahrál 17 hodin, dohrál jsem hru Stray a dneska pravděpodobně dohraju i High on Life, což když nad tím tak přemýšlím, tak jsem vlastně dvojnásobil hry, který jsem kdy v životě dohrál. Minecraft, Mafie, Alien Isolation, bezdomovecký simulátor... Solitaire. Každopádně z čeho já mám hroznou radost je, že od 15 poprvé mě zase tak nějak jako baví hrát hry. Já jsem prostě neměl takový to uspokojení z hraní her prostě. A teďka z ničeho nic prostě poslední dny hrozně hraju a hrozně z toho mám radost. A zítra odjíždím na kemp, takže doufám, že si tady zase nic nezapomenu, tak jako se to vždycky stane. Ale jakoby balil jsem důkladně, takže... Co kdybych se posrar? Co kdybych se posrar každý den? Jaj, ty klamoš. Tady bych pro jistotu nic nepil. Já mám takový hlad. Už jsem myslel, že to nepřijde. Ou. Lomeno ob matemice. Tvarta, je ti něco? To jumpoval, vole. Nač! Aaaa!
Kdyby byla nějaká kalba, zajdu, ok. A tak jsme tady. Díkem. Všichni vedoucí tady používají vysílačky a já jsem v autě našel jednu starou vysílačku, tak si tam zkusím nebourat. Já řeknu matem, vy řeknete párno. Matem. Párno. Už jsou tady, let's go. Vlogísek, řekni. Drž pít. Mám na tebe seběhnout. Ahoj vlogísky. Vlogísky. Jak se to skloňuje do prdla? Ty dobré, takhle na to pak povolíš malinko. A budeme mít zase mám, jaké bude prostě, jak budeme koukat z okra do okra. A když tě budu mít dost, tak si to zase zavřu. Milý denníčku, dneska jsem na pokoji s Matemem. Je to pytl. Tohle je moje vedoucí a já budu dneska celý týden vlogovat. Jestli je něco otravnější než youtuber s kamerou furt u sebe, chci to vidět. A Káťa to moc dobře ví. Kdo to ale nevěděl, byla produkce na akci v Hlučíně. Tak jo, borci, tak tohle to je můj bejvák, vítejte u mě doma. Hele, na to, že jsme v Hlučíně, čekal bych tady mnohem větší hluk. Úplně jako v Chorvátka. Úplně mlíčko, trpíčko, ty vole. Je. Kámo, Pražáci přijeli a v životě neviděli vodu. Dobře, a vy jste jako zapojení. Tak přátelé, prosím vás, jestli někdo z vás tady v celém širém areálu jste zapojení, kdo jste zapojení? Paráda. Píší tam dokonce i tu větu, kterou jste měli. Existují jenom dva typy lidí. Ty, který netrefí, a ty, který trefí. Je to krásný. Já mám úplně dneska lepší den. Ahoj kamarádi, chtěl bych jenom říct, že mě právě opustilo moje auto na benzínce. Oni prostě odjeli a zapomněli mě tady. Nevím, co budu dělat. A vrátili se. Dobrý. Dobrý den, pane řidiči. Vy jste mě tady úplně zapomněli. Hraju tady s kamarádem poprvé Sea of Thieves a kamarád mě i hned třeba po 10 minutách hodil přes polovu, protože jsem byl moc otravnej. Ale aspoň mám svoje banjo. Žralok! Já! Matem nevěděl, že tam žralok může být. Matem docela posrar. Počkej, Koryne, počkej, řekni to ještě jedno, to si teďka řekl. No víš, co je naprosto úžasný a zároveň naprosto debilní? Vím, jsem to já. Tak zpátky na kemp, je první táborový večer. Dříve, než vám těchto uvíčka těsně před spaním, uvidíte večerníčka, jak se uklání, pokud vám není moc, dobrý večer, dobrou noc, zamávat čepičkou z kouzelných pohádek. To jsou hromadný. Co to je? Přestaňte už. Dobré ráno! Jsem ti dokonce tady nerozmáčit tu kamerovou hlavu. Můžete přestat, vy čuráci. Stavej! Je ten do hajzlu. To je moje bábovička! To teda není ty píp! To teda je ty píp! Strcí do píp! Ty jsi ale píp! Nesahej na ten kipiček! Sáhni na něj a píp! To nenatáčej. Hej, prosím. Není nad to, když děti počítají matiku a já si tady papám zmrzlinku. Matem, za co tě platěj? Za to, že jim zmrzlinku. Myslím, jak kolem mě udal jako takovej kroužek lidí, který všichni mě chtějí podarovat. Být youtuber je super. Já nemám slov. Ale to je hrozně cool, protože to vypadá jak já. To jsou lollipop zhity. Tohle, máte to hezká karta. Chvilka napětí. Ne, ale. Ale vypadalo to fakt nadějně. Smůlu pokémoních kartičkách jsem měl celý měsíc. Ale jak se říká, neštěstí pokémoních kartičkách, štěstí. A tak no. Dobré ráno. Je hustý, jak se postupem času může stát to, že z jo, došel mi balíček, co v tom asi bude, se může stát něco jako je 8 ráno, zas mě probudil kurýr. Když jsem si tohle objednal? Oh, let's go! Vy možná nevíte vůbec, co to je, ale tohleto je polštářek do vany.
Máme tady další krabici. Tak upřímně, kamaráde, že to všechno společně otevřeme. Já bych si to teda nejradši otevřel už teďka, mám chuť se na něj Jsem jak pauzu natáčení, říkám, že se hrozně moc těším, až si to spolu otevřeme. To byl trik proti... Ty to máš úplně prdě. To si děláš srandu, ty jsi tady prostě otevřel toho prostě Secret Rare Pikachu. A víš, co jsem otevřel já? Portyho. Já jsem tady otevřel třeba prostě jako 3 dobrý karty a bude si tamhle prostě otvárá obchod prostě s dobrýma kartama. Another one. No takže to bylo skvělý, to stálo za hovno. Dobrý? Já si myslím, že to bylo dobrý, já jsem spokojený. Hele, orel. Jakoby to je fakt pěkná karta, jakože můžu ti za to nabídnout tohleto. Tak prosím. Děkuji. Tohle nebyla jediná vtipná věc, která mi tady za ten měsíc přišla. Takže seznamte se, tohle je bubla. A možná se ptáte, co je sakra bubla. Bubla je 100 metrů bublinkové folie. Proč? Sakra, vidíte, jakou z toho mám radost. Bublinková folie. Kluci, tohle je bubla. Může se kutálet? Samozřejmě se může kutálet. Ježíš, to je prdel. Pálí. To vypadá mega dobře, kámo. Ale jakoby já prostě vidím jenom sír. Jak tam kápuješ ten sír tady? Jak to jde? Děti, prosím vás, co vás tady teďka napadlo? Povězte mi. Nekonečně houbový polívky merch. Dejzre, uděláme merch nekonečně houbový polívky. Ano. Když tady bude 30 000 lajků. Když už není mate merch. My tady právě teďka s dětma hrajeme celodenní hru na téma The Last of Us a před náma je právě jako zombík. Je to fakt drsný. Je potichu. Já se tak bojím, to vypadá tak děsivě, mate, já to pomal. O, ty kráso. A zombík dostal. A jak se říká pro dobrotu, na žebrotu. Dobrý den, já vás vítám. Jak byste ohodnotil tuto zkušenost s naším týmem? Mám velkou radost. Dobře, takže zombík už se poučil a tamhle je další zombík. Já si myslím, že dostanete po papule. No běžte. No děti, šup. I druhý zombík dostal po papule. Jaký z toho máte pocit? Nice. Děkujeme za zpovědi obou dvou zombíků a my posíláme klíčenku a vracíme se zpátky do studia. Studio nebylo ready, tak tam puste, já nevím, třeba Minecraftový let's play. Třeba epizodu 2, to je jedno. Takže ahoj, vítám vás u druhého dílu Minecraftového let's playe. V dnešním videu se podíváme na stavbu domečku, ukážu vám, co jsem postavil za kamerou. Tamhle už to můžete vidět, postavil jsem si dům takhle hezky na stromě, aby na mě nemohli zombíci a další stvoření. Jakmile překonáme neprůbojný zámek, tak se dostáváme vlastně k těmhletěm ohromným točitým schodům, které nás dovedou až úplně nahoru. My teďka vyrážíme na strastiplnou cestu a pokud vyjdeme až nahoru, tak vám ukážu ten domeček. Musím vám říct, že je to celkem fuška. Takže tohle to je teda ono. Je tady vlastně všechno, co je potřeba, je tady postel, záchůdek. Hele strom, hele další strom, protože jsme na stromě. No prostě je to krásný. Osu, představ si, že si tady takhle chilluješ. Krásný výhled, nic si nechybí a z ničeho nic. Howdy, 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 ty čurák. Našel jsem tady karty a to znamená jenom jedno. Kouzelnické okénko. Pořádně zamícháme karty. Tady máte balíček, tohle to je vaše karta. Za žádnou cenu mi neříkejte, jaká ta karta byla. Tak. A tohle to byla ta karta, kterou jsem vám před chvilku ukázal. Ukážu vám ještě jedno kouzlo, sledujte, jo? Nemusíte tleskat. Jednou za čas se v naší chaloupce ozve takové mírné praskání. Na recepci nám řekli, že by to měl být vítr. Já si myslím, že brzo spadnem. No a tohle je všechno. V příštím díle půjdeme do dolů, tak se těšte. No takže já doufám, že se vám můj house tour líbil, pokud ano, nesmím to hodit palec nahoru, like, odběr a tak dále. Protože polovina z vás není přihlášena k odběru. Polovina! A za odměnu, že si dal odběr, můžeme se vrátit na kemp. Somebody wants to be the world is gonna roll me. Somebody wants to be the world is... O, teďka seš Matemův tým. Tak, ty taky. Ahoj, Kubo. Ahoj. Tak, dobrý, jste všichni opípaný. Dobrý.
To byl úplně nejvíc zoufalý výraz prostě. Máte mu v tým. Tak jo, já si tady mám speciální trůd. Já se hrozně bojím, že spadnu. Tak a odcházíme. Král v zámku, já mám trůn. Blisté, milí, milí poddaní. Jak jsou takový ty challenge, kdy prostě děti píšou den 181, kdy píšu youtuberovi Matemovi, prostě dokud mi nebude píše, tak dneska je den třetí, kdy venku prší. Já se fakt hrozně těším na svého bursta, až bude prostě táborák. Nevypadá to zatím, protože je takhle. 3 dny. Alenku, já bych sem chtěl svého bursta. Se udělej v mikrovlnce, já si tam dělám párky v rohlíku. Mikrovlnce. Ahoj lidi. Ahoj. Máme důležitou zprávu světu. A to je písnička, která nese název Dazer. Byl jeden Vita. Byl jeden Vita. Ten Dazer měl. Velice si, s ním rozuměl, měl ho moc rád, akorát, že vůbec, jednoho dne, se dej zrusplet, botovo meč, vy to vysněl, když to vytík zřel, zazval, ale ne, Svázal Dejzra, do pokoje, Potom došel, Dejzr selek, Potom meč, Vykašlal hned, na. Děti umí udělat super content, ale furt tady chybí nějaká ta roztomilá část videa, kvůli které by si dal like. Třeba zvířátka? Jezu, ty jsi pošklivý. Já nevím, borci. Skočte beko třeba. Víš, proč neskáčou ty zvířata beko? Jste napíchli na ty rohy. Ne, protože to jsou zvířata a zvířata beka neskáčou. Čau, dejre. Takový roztomilý stvoření v té vodě. Viděl jsi někdy, jak vypadá tučňák, který má otevřenou pusu? Je to děsivý. Sama mávají ještě. Oh, jo, oni se úplně mávají, to je úplně hezký. Tohle by se mohly být my, Ondro, ale ty nechceš mi mávat z okna. Tohle je okapy a nad ní je okap. Chápeš, to je jakože humor. Koukej, já mám 230 peněz a 260 peněz. Oni jakoby tu hlavu mají dole, aby byly víc aerodynamický prostě. Dej někdo strkal paroží, kam neměl. Pan autobusák právě vyzýval lidi, aby si šli sednout tady na volná místa vedle nás. Ale on se nikdo nechce. Ona nám žere řidiče. Nechci rušit, já jenom projíždím. Ahoj. Rohy mohutné, ale chyté. Dneska máme trhy a to znamená, že my dneska tady máme penízky, dukátky a děti budou dělat nějaký službičky nám za to. Takže jsem zvědavej, jaký pešák budu. Udělám se jenom pešáka dneska. Je to krásný. Pane, vy prodáváte toaletní papír. Jo. Ten je velmi důležitý. Ty reálně prodáváš reální peníze. Ano. Za real geek money. 50 real geek money za to. Ale to je reálně docela vor? Prodáváme soudnost. Co kde můžeš napsat na tělo a pak nás za 150 si můžeš ještě vybrat, kde to si napsat. Tady máte 100 real geek money a prosím. Beru. Moje párno. Má ten párno nový video a mám novej look. Pešák top 10, ohodnoce od 1 do 10. Momentálně si dopřávám masáž. Nádhera. Jsem self-made youtuber. 2 kanály za 5 let. Teď já si chci nechat předpovědět budoucnost. Natáčej. Co mě čeká v budoucnosti? Budeš frajer. Ale jakoby já už jsem, takže jakoby... Já bych poprosil žádnější rýpad. Dejzre! To mě to úplně sluší! Ahoj, Dejzre. To je můj kamarád. Pešné. Tyhle čau, mente! Ahoj. Večer jsme tady zahráli partičku.
Jo, jo, to je dost. Je tam! Tohleto je prostě normálně díkem, ale přímo v Robloxu, prostě postavený. Tady fotbalek, vidím úplně jasně, tady je jídelna. Ale počkej, a kde je moje figurka? Ty jsi říkal, že tam někde jsem. To jsem já. Jsem jídelna, tady je bar, jo, chodby. Doslova. To je prostě... Spočítal jsem kompy. To je fakt krásný. Mate. To je prostě hororovka, přímo prostě tady u nás. Boj, skvělý. Láska, to je můj kamarád. A ty fanfikce. Takže odepnu. Budeš ma něco servát. Ať už jsi kdokoliv, jsi u mě host. Vždy to jsou Vánoce, láska a mír. Já nevidím, jo jo. Až tu nezůstane stát. Trošku mi to tam tak trošku, jak on to tam hodil. Já si myslím, že to už máš hotový. Kobuda! Svůj klumpáč držím rukou. Kobuda! Minecraftu za tebou. Teď kopusám díru svou. A flashback. Všechny jisto. Nedáme modrý šátek. Nakonec jsme skončili třetí. Náš tým Nedáme modrý šátek, který se tak by the way jmenoval, protože Dejzrův tým se jmenoval Chceme modrý šátek, ale ten byl náš, takže smolda pachoda. A všichni jsme si to náramně užili. Teda skoro všichni. Co jsi říkal, že to nechceš zamíchat? Ona pochopí, co je dobrý. Krupicová kaše se zásadně míchá. Amen. Krupicová kaše se co? Míchá. Míchá, správně. A jak je to dobrý, že? Vezeme vám mléko. Čerstvé mléko. Mléko s farem. Nespodojené. Mléko. Myslím si, že nebudu brečet a že tohle to nebudu brečit, ale... Kdo mi tam bude tu smutnou písničku do toho? Jezdím tady už 5 let a za těch 5 let se o něm přijdou hromada táborníků, kamarádů a a někteří z vás, kteří jezdí od úplného začátku a teďka už jsou třeba plnoletí, tak nebo budou plnoletí brzo, ať už se tam jezdíte, až se tady poprvé teďka, nebo se jezdíte každý rok, vytvořili jste krásné vzpomínky. Asi jsem vytvořil ten nejlepší poslední turnus, který bych si mohl přát. Každopádně, tohleto jsem chtěl původně říct, nicméně, tenhle ten turnus byl tak skvělý, takže když mi to bude dovoleno, že bych chtěl ještě jednou říct. Takže příští rok pohled a budu rád, že mě přihlásíte a fajn tomu kůži. Díky. Všechny se vás napálil. A víte, kdy ještě mě můžete vidět dřív než za rok? Přijďte na Showtime. Tady někomu spadla zmrzlina. Oh no. Oi.